Rád bych vám ukázal, jak se připravit barbecue omáčku podle mého oblíbeného receptu, který jsem dostal od jednoho amerického kolegy, takže doufám, že to bude takový recept, který se velice hodně blíží nějaké originální americké verzi. Jako první si rozehřejeme hrnec, protože je to samozřejmě vařená omáčka, dáme olej rostlinný a začneme postupně zarestovávat všechny ty suroviny, které tady mám připravené. Bude to v první řadě slanina. Slaninu vyškvaříme a následně budeme přidávat i další suroviny. Jakmile se nám takhle vyškvaří ta slanina, tak přidáme mrkev, řapíkatý celér a můžeme přidat i cibuli a česnek. I tentokrát pěkně zarestujeme a teprve až ta zelenina a cibule chytne lehce barvu, tak budeme pokračovat. Základ máme zarestovaný, jako další přidám sekaná rajčata, kečup, krátce zarestuju, třtinový cukr, protože ona, ta barbecue omáčka, samozřejmě má být taková sladkokyselá, v podstatě dalo by se říct. Necháme ten cukr krátce skaramelizovat. To samé se týká javorového syrupu. Už to začíná pěkně vonět. Jako další bude tekutý kouř, což je takové speciální dochucovadlo, které se poměrně často používá právě při přípravě barbecue omáčky. Dodává silné kouřové aroma. Jako další pro tu kyselost bude jablečný ocet. Necháme krátce provařit, stejně jako když pracujeme s jakýmkoliv jiným octem. Přidáme kajenské koření. Jako další bude klasická HP omáčka. Ta HP omáčka neboli HP sauce je taková klasická hnědá omáčka, která se speciálně v Británii používá ke grilovaným masům. Když jsem pracoval v Anglii sám, tak jsem zaznamenal, že Angličani často ji používají jako doplněk britské snídaně. Další, co bude, bude červené víno. A protože jsem říkal, že jsem tady ten recept získal od jednoho kolegy z Ameriky, tak tam nesmí chybět ani Coca-Cola. Přidáme také vývar. Nakonec ještě přidáme čerstvý rozmarín. Ten jednoduše takhle otrhnu a dám ho do té omáčky. Tak zhruba po té půl hodince vaření a stálého míchání si myslím, že už je to připravené na to, abych tu omáčku rozmixoval. Vezmu tedy tady tyčový mixér a dalo by se říct, jen tak nahrubo ji rozmixuji. Abych řekl pravdu, někdy mám náladu tu omáčku nechat klidně takovou rustikálnější, hrubší. Vůbec nic se neděje, speciálně když se jedná o takové klasické domácí grilování. Naopak musím říct, v restauraci zase tíhnu trošku k tomu tu omáčku ještě propasírovat, aby byla jemná. Aby třeba hosty neiritovaly takové ty kousky, zbytky toho rozmarínu. Takže já ji tentokrát takhle propasíruju a budu se snažit, abych propasíroval opravdu co nejvíc z těch surovin, aby mi tam skoro nic nezbylo. Každá ta surovina, kterou jsme do té omáčky dali, tak znamená chuť a proto to bude takové ne cezení, ale rozhodně klasické pasírování, jako známe třeba, když připravujeme v české kuchyni třeba rajskou nebo i svíčkovou. Máme hotovo, vyzkoušíme, jak to vypadá s hustotou. Já myslím, že v pořádku. Ta barbecue omáčka by určitě měla mít takovou svoji hutnější konzistenci, aby dobře ulpívala na to masu. Speciálně, když si ukrojíme nějaký steak šťavnatý, teče z něj ta šťáva, tak pokud by ta omáčka byla moc řídká, tak by se naředila, zůstala by taková polévka. Takže určitě spíš taková hustší konzistence. Taková ta kouřová, sladkokyselá chuť, já myslím, že to je akorát. Já doufám, že se vám tady ten recept zalíbí, když ji vyzkoušíte a že třeba se stane vaším oblíbeným, i když je relativně komplikovaný, je tam hodně těch surovin. Nakonec možná ještě takový malý trik, tu omáčku, když necháte vystydnout v lednici, rozhodně vám vydrží několik dnů a myslím si, že ji můžete klidně používat i za studena, speciálně když budete grilovat v nějakém horkém letním dni, tak v podstatě není potřeba tu omáčku ani ohřívat. Děkuji za pozornost a přeju vám hodně úspěchu při vaření a hlavně dobrou chuť.